jmenuji se Bond. James Bond. Až jste Pierce Brosnan nebo Daniel Craig? Spíš Sean Connery, co vole? Dámy a pánové, zdraví vás Mace a vítejte u poslední epizodky ze hry Polda. Nacházíme se na Sibiři, máme tu vánoční atmosféru, paráda. Polda, si zmeškali Ježíška, no nevadí. Každopádně máme tu pití i jídlo. Polej větev a pak budu mít žízeň, to není moc chytrý. Super, větev se zlomila a já jsem naprosto v pohodě. Rozbít brýle, budu šlepej. Aha, jsem z toho ven. A jsem z toho ven. A teď potřebuji nějak se střejit tu veverku, protože mám fakt hlad. Tak jdem. Hele, Cebepnár. Jdem se podívat na Cebepnár. Nemůžem být všichni krasavci. No jo, no, já se to nemůžu, že jsem se porodil jako hnusná zrůda. Vy byste mi ale s tou vaší pohromou, co máte mít z toho obličeje, mohl docela pomoct. Hele, začínáš mě srát, vole. A když budete chtít o něčem poučit, přijďte klidně zas. Tak jo, já opravdu miluji, když někdo poučuje, vole. Co brát pohrabáč? Docela pádnej pohrabáč, v nejhorším případě by se s ním dal i někdo umlátit. Ho, pozor! Čteš mi myšlenky? Vypohrabáčovat věci spod postele. Můj češtín být velmi špatná. Sebrat brusli. Jednu brusli, budu jednonohý bruslič. Sebrat herec. Chudák si je hulák, bude mu živa na palicu. Co když mu nasněží na hlavu, on nastydne. Jdem se podívat do další barabizny. To je Moody, ženská edice. Odkud jste? Z Prahy. Studovala jsem tam. To jsi měla poznat podle přízvuku, vole. Z Prahy. Nedávejte dislike, Pražáci, prosím, to byl vtípek. No, ale má to velitel u sebe v Trezoru. Ne, v Trezoru ne. Ne, proč? Když vám to ještě k tomu zpřehází ruce a nohy. Můžu to zkusit, prosím? Já se toho nebojím, ajaj. Vypadal jsem velice dobře, takový Kryplosaurus. Jak se Bonda zbavit? Je hrozně otravné. Ježišmarja, já chci sejmout Bonda. Takový egoista, já jsem lepší agent. Za předpokladu, že seženete díly k opravě teleportu, by to snad šlo. Ach bože, já budu hledat další krávoviny. Je mi tu strašná zima. Já vás zahřeju, paní. No tak já se pokusím něco vymyslet. Můžu vás pochcat, mám teplý chcánky. XXL na druhou. Co to je za rovnici? Máte něco k jídlu? Veverku, vole. Já musím nakrmit, aby se mnou mluvil. Sebrat drát. Kurva drát, další krám. Doufám, že není pod proudem. Sebrat kus prkna. Proč ne? Můžu si tady vzít tu pružinu? No ať vás to ani nenapadne. Ale mě to napadlo. Odříznout kus gumy. Na co kus gumy? Však ta vědkyně mě nechtěla. Vložit gumu do hrnce. Je fakt, že Borec říkal, že se žere všechno. Hodit hrnec s gumou do komína. Proč ne? Doufám, že ho ta guma moc neotrávila. Praživej, to můžeme rychle změnit. Stisknout tlačítko. Je to dobrý nápad? Přinesl jsem vám papučky, paní vědkyně. Ukažte, no ty vám sednou. Myslím, že jsem našel princeznu. Vypadají opravdu teplo. Taky jsem vám je přinesl já. Já si Ziza tady nemejdu. To znám, kámo, neboj. Dobroučka veverka, jako by vás měl dědeček vládě. Tak přece jenom jdeme zabíjet veverky. To by nebyl Polda, kdybychom nezabíjeli nějaký zvířátka, že? Něco vám dám, to vám při lovu pomůže. Bouchačku. Je přístroj určený speciálně pro lov vevery. Bouchačku. Sám jsem ho vyvinul. Když stiskněte to tlačítko, bouchačku? Přístroj zpomalí tok času okolo vás a vy se tedy budete pohybovat rychle jako puska trojka. What the fuck? Už zase jsem si přišel hrát s kamením. Do pytle, ten dilatátor se přehrál. Ještě, že to není jiný přístroj, co končí na písmena. Ator, hajzle, žer, naval obvod. Nebo obvod tvého krku poznála, no hajzle. Jak to, že na to doktorka nepřišla sama? Inu ženská. Sexisto jeden. Vložit pružinu do lisu. Jdem lisovat. Třeba z toho budou lisohlávky. Ale to asi ne. Funguje to. A čeho jsem docílil? Zajistit pružinu drátem. Pane bože, já jsem takový chytrý genius. Funguje to. Ježišmarja, jenom to řekne, že zabiju se. Funguje to. Ona i když to vzal, tak to musel říct. To ti bude říkat u všeho? Jenom zalévám květiny. Funguje to. Smontovat past na Bonda. Počkej, Bonde, ty budeš brečet, až uvidíš, co jsem na tebe připravil. Ty budeš brečet, až uvidíš, jak malý rozlišení mám, vole. Umístit past. Minule jsem lovil bobry, teďka lovím bondy. Příště budu lovit kuřata, jsem chtěl říct. Až připravíte tu past. Všimla jsi, že už je dávno připravená, vole. Používej oči, nebo oko, nebo co to je. Pozvat Bonda k větkyni, domluvil jsem ti rande. To je pro mě maličkost.
Uvidíme, jak bude vypadat tvoje maličkost po použití teleportu. Blbečku. Já jsem doufal, že bude mít prohozený ruky s nohama, hlavu s prdelí. Ježišmarja, co to je? Kryplosaurus! Já si ho užiju, že se ani nepostavíš na nohy. To říkáš ty, vole? To znělo jako všechno, co já normálně říkám. To velitel to tady má pěkný. Trezor, už je to tady. Co mám dělat s lopatkou? Nahřát? Potřebuji zahřát lopatky, nebo co? Ale vínečko bych si dal. Odstranit led. Jo, já si dám ledík do vínečka, no paráda. Jdeme použít oko do trezoru. Stačilo jen mrknout a trezor je otevřený. Ach, bože pankráci, nevím, kdo z nás dneska dělá hloupější vtípky. Vybrat trezor. Ano, jdeme na to, přátelé. Ze zdi na mě tupě zíra. To je určitě Santusův deník. Santův deník? Rozřešuše 50 miliard dárků. Mám deník s nějakýma důležitýma informacema, blablabla. Mám proto, že přišel, jedem do prdele odsaď. Požádat věci o vysvětlení. Tento deník neumím sežrat. Měli vyhrát mistrovství a zesměšnit nás, Rusy. Já myslím, že Rusové byli zesměšnění docela dobře. Našel jsem hned několik stop. A byli o dvě verky. Už jsem začínala mít starost. Nezmrznul si tam? Proboha, to se mi snad zdá, ženská, nezdržu, je to důležitý. Ona se snaží být romantická, vole. Prezident chodí na hokej. A jsme u toho, atentát na prezidenta. Atentát, tady to je. Zatím to tady žije a uvidíme, jak dlouho. Pronuj s pokladním. Dával prachy, hajzle. Je vyprodáno. Nemám ani jeden lístek. Tak já půjdu bez lístku. Vybrat koš. Už zase. A ještě k tomu ten stejný. Koši nic není. Co budu jíst? Láhev whisky a střep. Ano, takže jsem našel láhev whisky, je fakt gól. Já jsem většinu doby na tom, na ledu. Aha, něco jako fernet. Jak myslím na chlast pořád. No já, že jsem koukal tady na ten váš ocas. Ježiši Kriste, už jsme zase u ocasu. Agentko, dobrý den, co teď děláte? Abych měla přehled a můžu skoro všechno kontrolovat. Bez taky tady kvůli mě. Mám pocit, že tady opět uřadujou klony. Ne. To bylo v minulé hře, nechcu klony. Koukejte vyklopit, co se to tu děje, nebo bude zlé. Nebo já vyklopím svačinu na vás. Já tě roztrhnu jak Bartolomějský. Ty mě? Jdeme na duel, ty svině. Ne! No, kurva. Ještě, že tady ten hlídač, vole, ten by mě určitě pomohl. Urvat ocas. A už má jenom jeden ocas. Uříznout konec ocasu. Co tady dělám za operace, vole? Opravdu oceňuji, jak je to v návodu hezky popsané. Tuto hadici pak použije na omývadlo v šatně a postříká voříškovou. Můžu rozbít na kusy? Prosím, prosím, rozbiju, kopni do ní. Co se děje? Jegr? Konečně se setkáváme, jdu po vás, pět videí. Na, tady máš. Já jdu zhypnotizovat pukem, Ježíši Kriste, co se tady děje? Mám ho vystřelit směrem na prezidenta a on ho zabije. To bylo velice jednoduché. Kdy se to má stát? Ve třetí třetině. Vážení přátelé, začíná třetí, tedy pozor, poslední. Ano, hajzlu, máme problém, Houston. A sakra. Abdullah Ahmed Said. Pankra si zachrání. Tím, že uteče pryč a nebude vstupovat do tvýho konfliktu. Nasypal jsem prášky do láhve. Tak jo, mějte se a nazdar, přepadnout prodavače. Tak jo, pane bože, to bude zábava. Tohle je přepadení, dávalte drobný. Cože? Aspoň 5 korunů, prosím. Musíte být blázen. Musím, jinak by mě nikdo nesledoval. Au, co se děje? Co je to za divný chvění? Já jsem zastavil čas. Promluj s agentkou. Teďka mě nebudeš odmlouvat. Tenhle hlídač musím říct, že je opravdu schopnej, vole. Zapnout reklamní tabuli v loži. Protože reklama zastaví určitě puk, že? Vážený kongres. What the fuck is this? To je celý? Ano, zachránil jsem amerického prezidenta velice zvláštním způsobem. Dejte mi lajčíček, odebířeček, motivující komentíček. Ferrari, já jsem došel Ferrari! Rok výroby 1980. Jedem na rande s agentkou a žili šťastně až do dalšího dílu. Přátelé, děkuji vám za sledování celé této série. Pokud byste chtěli, abych pokračoval Poldou 4, napište do komentáře motivující komentíček ve stylu Mejší, prosím Poldu 4.
Děkuji všem Patreonům, kteří se rozhodli podpořit tento kanál, a pokud se k ním chcete připojit a podporovat také, odkaz nalezete v popisku, včetně odkazů na sociální sítě. Já se budu těšit u dalšího videjka, užijte si zbytek volna, přátelé, já jsem Mace. A nazdar, kryplosauři.